A když vidím pacienty s účinnou látkou, když to jde téměř jistě poznat, tak vidím tu velkou změnu. Dřív, před těma pár lety, když jsem začínala, tak byly studie designované tak, že většinou se porovnávala účinná látka versus placebo. Dneska už je to trošku jiný, dneska je nějaká zaslepená větev, kde samozřejmě je účinná látka versus placebo, ale většina pacientů se pak dostane i k té účinné látce, takže vlastně všichni z toho profitují, ty pacienti. Dobrý den, vítám vás u druhé série podcastu Testováno na lidech. Mé jméno je Monika a dnes vám přináším rozhovor s někým, kdo má v klinickém hodnocení jednu z zásadních rolí. Já tady dnes vítám Helenu Kratochvílovou. Děkuji, Helčo, že jsi přijala pozvání do podcastu. Velice si toho vážím. Děkuji za pozvání, Moni. Já si taky moc vážím toho, že tady můžeme dneska spolu mluvit o klinickém hodnocení takto otevřeně a doufám, že pro naše posluchače přinesem nějaký nový náhled na to, jak to vůbec funguje v klinickém hodnocení. Určitě ano, pojďme na to. Heleno, kdybys měla popsat svůj pracovní den jednou větou, ne ani podle toho, co máš v JD, ale co by to bylo? No tak když si o tom takhle zamyslím, tak si myslím, že můj den je trošku jako jízda na horské dráze. Já ať se sebeli připravím, vždycky si všechno naplánuju, rozvrhnu, tak vždycky přijde prostě něco, co prostě musím řešit aktuálně. A je to prostě nenaplánovatelný a je to prostě zrušující, budu říkat. No. Mm-hmm. Je to takhle hodně často? Je to většinu času? Poslední dobou určitě. Helčo, ještě nezaznělo, čemu se věnuješ. Co je tvoje expertíza? Mohla by ses ve zkratce představit a říct nám, co děláš? Tak já jsem primárně vědec, kterého ale vždycky bavila komunikace s lidmi. A tak postupně jsem se vypracovala a dostala k roli studijního koordinátora, který řeší problémy klinického hodnocení. A já se v dnešní době věnuju jak komerčním klinickým hodnocením, tak i tím akademickým grantovým projektům. Takže propojuju trošku tak vědu, práci s lidma, organizaci a vlastně si říkám, že je to, co mě baví a naplňuje a dává mi to hlavně smysl. Jak dlouho děláš tuhle pozici? Pozici studijního koordinátora dělám od roku 2017 a přišla jsem k tomu takovým způsobem, že jsem vlastně vystudovala bakaláře molekulární biologie a biochemii organismu. Už tu dobu mě vlastně to táhlo trošku víc k lidem, víc k medicíně a začala jsem studovat i nutriční terapii na první lékařský. A vlastně následkem toho mýho zájmu, co se týkalo nějaké nutrice, tak mě zajímalo hodně mentální anorexie, obezita a díky docentu Vybírali na přírodovědné fakultě jsem se dostala do týmu profesora Haluzíka. A tohle to mě všechno přivedlo k tomu, že vlastně v jeho týmu jsme řešili jak vědu, tak i prostě klinické studie a díky mé kolegyni doktorce Janě Kloučkové jsem se dostala na pozici studijního koordinátora. Ona je skvělou studijní koordinátorkou, ale v té době odcházela na mateřskou a jelikož věděla, že já jsem takový upovídaný člověk, který prostě rád funguje a mluví s lidma a organizuje, tak vlastně si mě zvolila, že si myslí, že jsem takový její dobrý nástupce. A to se jako, asi z mýho pohledu se to vyplatilo hlavně mně, protože mě to prostě nadchlo a jsem spokojená na téhle roli a téhle pozici a dneska můžeme fungovat dohromady, protože jsme se obě zvládli vrátit po návratu z mateřský a tak spolupracujeme nadále. To vypadá jako moc hezká cesta, hlavně dlouhá a zajímavá. Moc se mi líbí, jak se k tomu teda dostala. To je docela netypická cesta, ale o to zajímavější. Kdybys měla lajkovi, který nezná vůbec klinické hodnocení, představit, co to vlastně je, co to obnáší, co by si řekla? Tak studijní koordinátor je člověk, který zajišťuje, aby klinické hodnocení probíhalo podle protokolu, zákonných pravidel a zároveň respektovalo pacienty, informovalo je a prostě je udržovalo v bezpečí, aby to všechno fungovalo. Takže velkou část tam má organizace, ale také nějaká empatie, komunikace, dodržování pravidel a tak dále. Mm-hmm. Takže je to vývoj nových léků a ty jsi vlastně součástí. A ta práce koordinátorky je jak vědecká, tak s lidmi. Je tam ještě nějaký další aspekt, který tuhle roli nějak specifikuje? Je to převážně ta empatie, protože já si dost často vytvářím i s některými pacienty určité pouto. Je to prostě takový, že člověk se cítí v té roli velmi lidsky a
a snaží se vytvořit něco velkého. Vytváří něco, co dává smysl pro celé lidstvo. Bez klinických hodnocení bychom dneska nebyli tam, kde jsme. A vlastně, když já jsem začínala studovat vysokou školu, tak já jsem ani nevěděla, co to je klinické hodnocení. To jsem až postupem času jakoby zjistila tyhle informace a myslím si, že i třeba do škol by se to víc mělo prosadit a dostat, takže má to pořád budoucnost, jak to rozvíjet a rozšiřovat. To naprosto souhlasím. Myslím, že to vzdělávání a jít od začátku a dostat to i na medicínu a mezi mladé lékaře je jeden z těch základních pilířů, aby se to mohlo dál rozvíjet a dál vyvíjet, protože je to budoucnost medicíny. Kdyby si měla třeba specifikovat, proč je pozice té studijní koordinátorky opravdu tak klíčová, proč to na tom stojí a jestli máš třeba porovnání centra, kde to klinické hodnocení probíhá, kde to klinickou koordinátorku mají a centra, kde tahle pozice chybí. Tohle je velmi rozšířená otázka a bude možná moje odpověď trošku zdlouhavá. Studijní koordinátorka je velmi klíčová pozice v rámci celého klinického hodnocení, protože propojuje jak zadavatele studie, tak investigátory, pacienty, studijní sestry, farmaceuty, etickou komisi, různý SUKL u nás v České republice. Všichni komunikují s koordinátorem, dodržují určitá pravidla a ten koordinátor přesně umí zorganizovat tu práci, aby všichni dělali to, co mají, ale v tom určitém rozmezí. Aby prostě nepřebíhali z jedné funkce na druhou, kterou vlastně ani třeba nemají delegovanou. Aby prostě všechno se dodržovalo podle protokolu, kdy s tím respektem k tomu pacientovi. Aby ten pacient byl informovaný. A aby dodržoval i ten pacient určitá pravidla, protože on je tou klíčovou rolí. Takže musíme prostě navazovat nějaký vztahy a je to prostě klíč k tomu, aby to klinické hodnocení bylo úspěšné. Já mám takovou zkušenost, já jsem 5 let byla národní studijní koordinátorkou pro jednu velkou kardiovaskulární studii a tam jsem se dostala na pozici pro Českou republiku, kde bylo 9 center. Z těch 9 center bylo jediný centrum, který měl na centru studijního koordinátora. A musím říct, že to jsou obrovský rozdíly, kde prostě se může monitor obrátit na studijního koordinátora a řešit s ním prostě problémy daného centra a jak to napravit. Když ty centra nemají třeba studijního koordinátora, tak ty investigátoři všechno tohle přebírají na sebe. A oni nemají tolik času na zbyt, aby mohli všechno tuhle administrativu okolo řešit a všem se zabývat. A pokud to pak dělají, tak to kolikrát dělají po večerech, po nocích. Musíme brát fakt, že investigátoři neřeší jen a jen klinické hodnocení, ale mají i svoje pacienty, kteří chodí do té ambulance. Mají i svoje rodiny. Potřebuje se to prostě ty úkoly nějak delegovat a rozšířit mezi ty lidi, kteří v tom mají hrát ty zásadní role. Řekla jsi lidi, kteří mají hrát zásadní role. Co tam je ještě za další role na centru? Tak určitě nezbytnou roli je studijní sestra. Bez té by to taky nešlo. Ta musí odebrat správně všechny odběrové vzorky, musí zajistit, aby to bylo správně rozpipetovaný, aby to odvezl kurýr a aby prostě změřila, zvážila pacienta, vše, co je potřeba, vyplnili dotazníky. Částečně to může dělat koordinátor, ale koordinátor bez zdravotnického vzdělání nemá tolik kompetencí, který by mohla mít ta studijní sestra, takže ta je určitě nezbytná. Dále jsou tam farmaceuti, bez nich by se vlastně léčivo nemohlo vůbec na centru dostat, takže se studijním centrem musí spolupracovat nějaká lékárna. Principal investigátor, to je klíčová osoba, který má veškerou zodpovědnost nad celou studií, ale zároveň ho může doplňovat a zastupovat subinvestigátor. Takže těchto lidí je na tom centru docela velké množství a když spolu umějí spolupracovat a ten studijní koordinátor je dokáže propojit, tak si myslím, že takový centrum může být velmi fungující a ta věda a klinické hodnocení se může velmi posouvat a profesionalizovat. Děkuji za ten popis. Je vidět, že těch osob je tam opravdu hodně. Já bych asi zmínila to, že jich je tam tolik a že často ty procesy se třeba zdají být tak náročné, tak je to vždycky jenom z důvodu toho, že v centru je pacient a hlavně je zajistit bezpečnost pacienta.
určitě. Je na klinickém hodnocení něco, co tě třeba v téhle tvé roli překvapilo? Bylo tam něco, co si třeba nečekala, když jsi začínala s touhle rolí? Moje začátky byly velmi zajímavé. Já jsem vlastně přišla na studijní centrum úplně nepolíbená. Vůbec jsem si neměla představit, kolik administrativy, kolik vyplňování a organizace to všechno může znamenat pro mě. Já do té doby jsem většinou žila tak, že když jsem s někým mluvila, tak jsem si nemusela psát žádné poznámky a prostě jsem si to pamatovala a věděla. Když jsem přišla na své první centrum, tak první týdny a měsíce, tak to bylo pro mě úplný hardcore trošku, když to takhle řeknu. Měla jsem popsaných štosy poznámek, na který nedám prostě dopustit. Všechno, co jsem si nezapsala, jsem si nezapamatovala. Takže těch věcí bylo velký množství. Ale když člověk do toho trošku jako se dostane, tak si myslím, že to všechno zapadá, že všechno má svůj smysl, svůj význam a pak už se to dělá trošku automaticky. Takže teď už si myslím, že sice mě pořád něco překvapuje, vždycky se najde nějaký nový systém, který přijde, mohlo by to být jednodušší, ale asi chápu, že prostě některé ty systémy jsou nezbytné a zejména, jak jsi zmínila, pro tu bezpečnost toho pacienta. Chápu, já sama jsem to viděla z vlastní zkušenosti, těch systémů je opravdu hodně, ale taky vidím hodně tu kvalitu a tu důležitost v tom to všechno doplňovat a dělat tak, jak to má být právě z důvodu té bezpečnosti pacienta. Jsi schopná říct, nebo pamatuješ si okamžik, kdy jsi na začátku téhle tvoje kariéry vlastně začala dělat to klinické hodnocení a řekla jsi, jo, tohle je to, co chci dělat? Nebo tohle mi fakt dává smysl? Tento okamžik asi přišel s pacienty, když jsem viděla, jak jsou spokojení, jak jsou šťastní, jak jim léčba, ať už placebo, anebo účinná látka, přinesly něco navíc. Člověk by řekl, že co by mi asi mohlo přinést placebo, ale ty pacienti i na tom placebo prostě měli vlastně jiný zázemí, jiný prostě přínos od těch lékařů, byli mnohem více vyšetřovaný. Zažila jsem i díky klinickému hodnocení, že se přišlo včas na vážnou diagnózu, která se díky tomu jakoby podchytila a vyřešila. Ten doktor působí trošku jako takový psychoterapeut. Mám klienty nebo subjekty v klinickém hodnocení, který vlastně díky tomu, že vlastně byli součástí, dokázali změnit i svůj život. Přestali se trápit, začali znova žít. A když vidím pacienty s účinnou látkou, když to jde téměř jistě poznat, tak vidím tu velkou změnu. Dřív, před těma pár lety, když jsem začínala, tak byly studie designované tak, že většinou se porovnávala účinná látka versus placebo. Dneska už je to trošku jiný, dneska je nějaká zaslepená větev, kde samozřejmě je účinná látka versus placebo, ale většina pacientů se pak dostane i k té účinné látce. Takže vlastně všichni z toho profitují, ty pacienti. A teď už jsem se asi zamotala hodně do té otázky, takže vlastně doufám, že jsem zodpověděla všechno, na co jsi se ptala. Děkuju, zodpověděla. Já jsem se teď chtěla zeptat na to, jestli je v klinickém hodnocení něco, co pacienti a celkově lidé třeba nevědí, kteří se nesetkali s klinickým hodnocením, ale třeba zrovna tahle část s tím, že už jenom v minimum případech, nebo pokud je to etické, tak vlastně je možnost dostat placebo, že jinak je tam ta účinná látka, nebo třeba standard of care, tak to si myslím, že může být jeden z těch bodů. Máš ještě něco, co ti třeba napadá, co lidi standardně nevědí, nebo není tak rozšířená informace ohledně klinického hodnocení léčiv? No tak já si myslím, že co může být pro některé pacienty takový rozhodující, tak je to, že ten proces je velmi složitě navržený a velmi důkladně. A zejména co se týče etického aspektu, pacienti tohle nedělají jako nějaký experiment. To je prostě dlouhý roky určitýho vývoje a pacienti jdou do ověřených látek, které jim můžou přinést další výhody. A vždy je to velmi striktně
regulovaný a dodržovaný a primární aspekt je ta bezpečnost toho pacienta. Pacient jde do každého klinického hodnocení zcela dobrovolně a kdykoliv může odvolat svůj souhlas. Takže pokud by si to pacient rozmyslel, nikdo na něj nebude tlačit, že podepsal informovaný souhlas. Pacient má vždycky toto právo a právo je v každém případě velmi respektované. Děkuji za zmínění téhle části. To je určitě hodně důležité. Hlavně ta část s informovaným souhlasem, že to opravdu takhle funguje, že tam není žádný tlak, nebo že by se ten pacient měl bát třeba nějakého postihu toho, že se rozhodne odejít z toho klinického hodnocení. To tam určitě nenastává a nikdy by to nemělo být takhle komunikováno. Já jsem se ještě chtěla zeptat, ale ty už to vlastně zmínila, jestli tam bylo někdy něco vyloženě zásadního pro pacienta. Ty jsi zmiňovala to, že se třeba přišlo včas na nějaké zásadní onemocnění. Je to časté? Jsou takovéhle momenty, že ten pacient má ještě extra další benefit? Nebo mě napadá i, že jsme se bavili o tom, že pacient ve studii je vlastně mnohem víc vyšetřovaný. Je to takový jako větší standard, nebo je tam těch vyšetření samozřejmě více. Třeba v pacientském rozhovoru i zaznělo, že ta péče je taková jako kdyby lepší, že tam třeba nebyly tak čekací doby a i třeba jenom čekací doba na zobrazovací vyšetření, že byla mnohem kratší. Jak to vnímáš ty ze svého úhlu pohledu? Asi nevím, jestli je to takhle úplně správně, asi by to tak nemělo být, ale je to tak, jak to říkáš. Já si myslím, že každý účastník klinického hodnocení má z toho velikánský profit. Tím, že ty pacienti jsou klíčovou rolí pro každý klinický hodnocení, tak se k ním přistupuje jako k cenným diamantům. Takže ty pacienti vážně mají odběry některý co měsíc, některý co 3 měsíce, komplexní vyšetření. Přesně jak zmiňuješ, zobracovací metody, čekací doba není problém, prostě je to naplánovaný a je to priorita. Takže vlastně je to součást toho protokolu, takže to musí být v určitém období, jinak bychom porušili protokol. Mám centrum, kde prostě pacienti, ono je celkově to centrum takový hodně domácký, ale pacienti v klinickém hodnocení, tak když přišli na centrum, tak první otázka byla, a dáte si kávu? To se asi úplně moc nestává v jiných ordinacích a v standardní péči. Ale to už je takový spíš zasmání, ale myslím si, že určitě z toho ty pacienti v těch směrech ve všech profitují. A přesně je to ten důvod, proč není čeho se bát, jakože když dostanu placebo, no tak prostě nebudu z toho nic mít, ale jo, budete. Budete z toho mít hodně, protože mám takovou zkušenost, nebo respektive to není ani tak moje zkušenost, to je zkušenost národní koordinátorky z Velké Británie, která tenhle příběh velmi často a ráda vypráví. Byla studie, kde pacientka, velmi se jí dařilo, byla nadšená, všichni si mysleli, že je na účinné léčbě. Až ke konci studie, když studie skončila, došlo k odslepení a zjistilo se, že pacientka celou dobu byla na placebu. Tak se všichni jen tak zasmáli a pacientka říká, no tak jo, tak kde máte nějakou další studii, která by byla s placebem? Já se do ní hlásím. To je moc hezký příklad, děkuji za něj. Je vidět, že ty pacienti, že to není nějaký strašák, ale že když pochopí vlastně, o čem to je, takže ty benefity tam opravdu jsou. Co podle tebe dělá dobré klinické hodnocení dobrým klinickým hodnocením? Jsou tam nějaké rozdíly? Je to právě třeba ta účast té koordinátorky, nebo je tam více faktorů, na kterých to záleží? Bezesporu je to účast studijní koordinátorky, ale myslím si, že další faktor může být i taky aktivita hlavního investigátora nebo potažmo subinvestigátora. To, jak investigátoři fungují, tak velmi zásadně ovlivní ten celý průběh toho klinického hodnocení. Když všichni spolupracují dohromady a nepřetěžuje se ani jedna strana a chápe, jak ta druhá strana funguje a pracuje, dokážou si delegovat určitou zodpovědnost a důvěřovat si, tak si myslím, že takovýhle centrum může fungovat naprosto na jedničku. To je zajímavý a důležitý popis. Myslíš si, že centrum, které takhle funguje, že to i přitáhne třeba sponzory dalších studií? Že pak to centrum nemá vlastně nouzi o ty projekty?
No, tak to je taková, já bych chtěla říct, že ano, ale mám opačnou zkušenost, bohužel. Mám skvělé centrum, které funguje vážně na jedničku, podtrženou s hvězdičkou a bohužel teď už 3 roky studii nemá. Já si dovolím konkretizovat, jedná se o centrum Endocare SRO v Praze, na Praze 4. A myslím si, že to je výborný centrum, který by si nějakou studii zasloužilo. Tak pokud nás poslouchá někdo ze sponzorů nebo zadavatelů, tak by jsem se na ně určitě zaměřila. Děkuju, určitě je to na místě. Ta centra, která jsou opravdu dobrá, jsou k doporučení, je jich více. Ještě bych se zeptala na indikaci, aby to tu zaznělo. Zabývají se převážně endokrinologií, ale měli studii i na kardiovaskulární outcome z GLP-1 inhibitory. Velmi úspěšná studie a myslím si, že třeba by se nebránili nějaký studii na polycystický ovária nebo případný něco poruchy štítní žlázy, něco podobného. Dobře, moc děkuju. Jsem ráda i za tuhle věc, která tady zazněla. Přece jenom neposlouchají nás jenom pacienti, jejich rodiny. Já bych se teď posunula k tomu, jestli si myslíš, nebo jak vnímáš zapojení pacientů do klinického hodnocení jako takového. My už jsme to naťukli, bavili jsme se o tom, že ty benefity tam jsou, ale máš třeba nějaký, nebo třeba jako vnitřní pocit, pro koho je to vhodnější, pro koho je to méně vhodné, jestli je tam něco, co je potřeba vzít v potaz. Bavili jsme se i, nebo už tu zaznělo i jedna z věcí, že i pacient má něco, co by měl dodržovat, nějakou zodpovědnost v tom klinickém hodnocení. Řekla bys mi k tomuhle více? Dle mého pohledu je to určitě důležité s tímto pracovat. Klinické hodnocení by mělo být vhodný pro pacienta, který je informovaný, který se o to zajímá, který by chtěl se zúčastnit a který si uvědomuje, že je součástí něčeho velkého, který vlastně bere tu zodpovědnost za to, že tam tím subjektem vlastně je, že se tím toho účastní. Nedělá to prostě jen tak, já to zkusím. Takhle to úplně nebude fungovat, protože pak pacienti nebudou dodržovat protokol, nebudou vyplňovat dotazníky. To vidíme už prostě od školek, od škol, prostě když někdo nechce, tak to prostě dělat nebude a takový pacienti asi nebudou tak příliš hodní pro klinická hodnocení. Souhlasím, je tam určitě potřeba chodit nějak pravidelně třeba na ty centra, viď? Je tam daný přesně rozvrh, jak často tam musí přijít, plánuje se to. Jsou tam teda ještě nějaké další věci? Zmiňovala si deníky, zmiňovala si třeba předtím odběry. Co ještě všechno toho pacienta čeká na centru? Ty, když s nimi jsi denně v kontaktu, tak bys nám mohla říct ještě více k tomuhle. Tak já možná teď přeskočím tady s tou otázkou z komerčních klinických studií na akademické grantové projekty. Jelikož teď zrovna řešíme 2 začínající AZV projekty, tak tam třeba je součástí i hospitalizace. Součástí jsou biopsie tukové tkáně. Pacienti, tohle je zrovna směrovaný na bariatrickou chirurgii, takže pacienti jsou indikovaní k bariatrickému zákroku a to všechno vlastně oni absolvují během půl roku. Někteří jsou sledovaní déle, někteří musí přijít na návštěvu až za 2 roky další. Takže každý ten protokol je určitě nadizajnovaný tak, aby přinášel nějaké hodnoty a je nutný ho dodržovat. Nemůžeme prostě něco vynechávat a nebo si říct, no tak byl jsem tam před měsícem, tak to nemusíme si teď odebírat další odběry, třeba krve nebo cokoliv. Určitě se třeba testují i nějaké fyzikální vyšetření. Řeší se léčba, jak interagují léky, jaký bral, nebral, jestli není něco zakázaného dopředu a tak dále. No. Setkala jsi se někdy s tím, že se pacient třeba vyděsil, když četl informovaný souhlas a tam byla například ta biopsie nebo nějaká zobrazovací metoda, nebo i třeba ta hospitalizace. Jak se k tomu staví ty pacienti? Jelikož informovaný souhlas dostávají dopředu a mají dostatek času na to si ho projít i doma, i třeba s rodinnými příslušníky, několikrát se nám stalo, že pacient prostě odmítl informovaný souhlas podepsat a hodně velký vliv na to měla rodina třeba. Rodina třeba řekla, nebudeš pokusnej králík,
nepodepíšeš to. Ale už vlastně se nekoukala na ten druhý aspekt to, jestli by to tomu danému člověku, tomu pacientovi nepomohlo. Jestli by to spíš pro něj nebylo benefitní, než to, že si člen rodiny myslí nějaký opak. Ale mají na to jistý názor a my ho musíme naprosto respektovat. Takže pokud takhle jako se k tomu vyjádří, tak máme i takovéhle zkušenosti, že na základě informovaného souhlasu prostě pacient řekl, že to takhle nechce. Že se třeba bojí, budu říkat. Takže i ta rodina a to okolí může hrát takhle velký vliv? Zásadní, protože ten pacient je součástí rodiny a ta rodina musí být nakloněná na to, aby ten pacient byl součástí toho klinického hodnocení. Jsou studie nebo taky akademické grantové projekty, kde je nezbytný pro součást toho projektu, aby ten pacient měl svýho pečovatele a tím je většinou někdo z rodiny. Takový pečovatel s ním musí dodržovat a chodit i na ty návštěvy. Takže je to zásadní informace pro ně, že se to týká i jich, že prostě to spolkne nějaký čas, který oni to musí obětovat. Takže se někdy vstává, že vlastně v rámci té své pozice taky jednáš s rodinami nebo s rodinnými příslušníky, případně třeba pokud je v té studii i ošetřovatel nebo pečovatel a je to například partner, takže jednáš i s nimi. Ano. Většinou, když je to třeba manžel, manželka, tak třeba chtějí být oba dva u toho, tak se jedná. Určitě nemáme problém, a když jsou přítomní a zodpovíme všechny otázky jim obou. Mm-hmm. Já bych se nyní malinko posunula k tomu, jak vnímáš vývoj klinického hodnocení, jak v České republice, nebo i třeba z té tvé pozice, kde jsi byla jako národní koordinátorka pro velký projekt, tak jestli vidíš nějaký posun za tu dobu, vlastně, když jsi v biznesu nebo v tomhle odvětví od nějakého roku 2017 zmiňovala? Ano. Tak jak se to vyvíjí? Jak to vnímáš? Je tam něco, co se třeba stěžuje? Je tam něco, co naopak tu práci ulehčilo? Klinická hodnocení od té doby si myslím, že se všeobecně celku dost zesložiťují. Myslím si, že to není jenom můj názor, myslím, že takový názor mají kteří i monitoři a ono je to asi všechno opodstatněné. Člověk na to prostě musí přijít, že to má nějaký význam a že to není jen tak pro nic za nic. Dost často se mi stalo i to, že jsme měli něco nastavený a přijde třeba za půl roku monitor a řekne, no ale musíte to celý přepsat, teď jsme dostali prostě nové informace, musí to být úplně jinak. Takže to je přesně to, jak jsem říkala, můj den je jako jízda na horské dráze. Prostě ráno si myslím, že máme všechno nachystané, bude to takhle a najednou se musí konat velké změny během prostě krátkého času. Určitě se zlepšilo to, že se začíná digitalizovat. Myslím si, že to půjde ještě mnohem víc, bude to propracovanější a usnadní to tím přehlednost zejména, že dneska jsem se přehrabovala zrovna Investigator Study File a musím říct, že to je několik šanonů plný jako papíru a kdyby tohle přesně bylo elektronizované, tak by to bylo mnohem jednodušší se v tom vyznat a bylo by to usnadněná práce jak pro studijní koordinátory, tak si myslím i ze stran zadavatele. Takže doufám, že ta digitalizace se někam posune a že k tomu budeme všichni jako tak nějak trošku jako dotlačený, někdo dobrovolně, někdo méně dobrovolně, ale myslím si, že to má ten správný směr. Souhlasím s tebou, myslím, že ten směr, aby to bylo všechno digitalizované a nějakým stylem i sjednocené, je proto klinické hodnocení jedno z klíčových věcí. Teď tady několikrát zaznělo monitor klinického hodnocení. Mohla bys mi svými slovy jednoduše pro posluchače vysvětlit, o jakou pozici se jedná? Monitor klinického hodnocení je člověk, který je poslán na centrum ze stran sponzora nebo zadavatele studie, aby hlídal a monitoroval, jak to centrum funguje, jestli jsou dodržovány všechny předpisy, jestli je to v pořádku a v jednotě s protokolem, jestli nedochází k nějakým deviacím, jestli jsou dodržovány standardy tak, jak mají být. A zároveň je pro mě je to takový parťák, protože já, když někdy tápu, nevím, tak vím, na koho se obrátit. Tak je to taky stěžejní bod, budu říkat, aby
to klinické hodnocení fungovalo tak, jak má. Děkuji, že jsi to vysvětlila. Chtěla jsem se zeptat, jestli je to právě člověk, kterým úzce ta studijní koordinátorka spolupracuje, jestli tam je právě nějaká ta možnost třeba pomoci, nebo když si, dejme tomu třeba nejsi něčím jistá v protokolu, přece jenom je to člověk strany sponzora, takže by měl i ten protokol všechno vědět, perfektně znát, takže ta spolupráce je úzká, je to tak? Ano, je to tak. Já si myslím, že za svou kariéru jsem nenarazila na žádnýho monitora, který by nebyl kladně nalazený, milej, všechno se snažil vyřešit. Samozřejmě byli tam horší a lepší, ale myslím si, že vždycky, když to řeknu všeobecně, tak jsme měli velmi dobrý a zodpovědný monitory, který to uměli dotáhnout a velmi nám pomohli. Děkuji. Opravdu si vážím všech tvých vhledů a zkušeností z těch několika pozic, co máš a z práce na centrech. Malinko bych se teď vrátila zpátky k pozici koordinátorky. Řekla by si, nebo už jsme se bavili o tom, co to všechno obnáší, ale dokázala by si definovat, jaký člověk by měl být, kdo by byl takovým jako vhodným kandidátem, aby se v té roli třeba netrápil, aby to byla role. Ona je hodně komplexní. Dokázala by si vypíchnout nebo ty hlavní vlastnosti toho člověka, aby byl úspěšný jako koordinátorka na centru? Takový člověk by měl být velmi organizovaný. Měl by umět řešit krizové situace, takže nějaký krizový management. Měl by být empatický, měl by být samostatný, měl by umět komunikovat s lidma, a to nejenom s pacienty, ale i v tom centru. Měl by být kamarádský vlastně. Ale měl by taky vědět, jakou roli kdo co má a jakou roli kdo co zastává. Měl by umět říkat i ne, měl by umět říkat nevím, ale vědět, na druhou stranu musí si umět vždycky poradit a vědět, komu zavolat, koho se na to zeptat. Nemusí všichni vědět všechno, ale musí vědět, kde tu odpověď naleznou. A když tady na tebe takhle koukám, kdybych to měla k někomu přirovnat, tak si myslím, že bych to přirovnala k rodičovství. My prostě jsme takový mámy, který musí prostě každý den řešit nějaký situace. Myslím, že s narozením potomka je to, že bychom měli mít vystudovanou medicínu a krizový management a všechno dohromady. Takže tak nějak by mohl být charakterizovaný i studijní koordinátor. Tohle odpovědí si mě pobavila, ale vlastně se k ní přikláním a souhlasím s tím, protože ta role je opravdu komplexní, stejně jako rodičovství. A ještě, co bych chtěla vypíchnout, je umět říkat nevím a přiznat to. Opravdu nikdo nemusí a nemůže vědět všechno, takže říct si opravdu nevím, ale vědět přesně, kam se obrátit a kde si ty informace dohledat, si myslím, že je jedna z klíčových nejenom v té roli studijní koordinátorky, ale všech rolí v klinickém hodnocení. Já bych se teď ještě chtěla trošku dotknout tvé aktuální činnosti. Řekla bys mi něco blíže o tvém projektu, o koordinátorkách? Já jsem na základě své zkušenosti jako národní koordinátorka získala trošku přehled, jak to ve světě chodí. Jelikož jsme měli meetingy se všema koordinátorkama z celého světa, tak jsem pochopila, jak to chodí od nás na západ. Že studijní koordinátor na západě je něco samozřejmého. Není to výjimka, že by to na centru bylo. Je to tam samozřejmost a není problém, aby na centru fungoval i externí studijní koordinátor. A to mi přineslo tu myšlenku to víc zakomponovat tady v České republice, protože si myslím, že Česká republika má hodně našlápnuto na to jít tou západní stranou. Takže z tohohle pohledu vznikla myšlenka, že tady je spousta center, který ty koordinátorky nemají a usnadnilo by jim to práci. A nebo si je nemůžou dovolit, protože mají třeba jenom jedno klinické hodnocení a nemůžou si dovolit někoho na plný úvazek. A na tady ty centra my nabízíme studijní koordinátory. Nenabízíme je na full time, nabízíme je jenom na tu dobu toho klinického hodnocení, toho studijního dne, kdy tam jsou ty pacienti, nebo když se musí něco řešit, kdy se musí odpovídat na query, anebo se domlouvat s monitorem, kdy přijde na monitoraci a tak dále. A to si myslím, že by pro ty centra mohla být velké usnadnění veškeré práce a udělat z toho centra, i když nebude mít svou stálou koordinátorkou, profesionální centrum, protože bude mít vlastně všechny součásti toho studijního týmu.
To zní jako krásná myšlenka. Jsou téhle variantě už centra nakloněna? Začíná už se to tady obracet k tomu, že si opravdu to centrum je vědomé toho, kolik té agendy a té práce na té studijní koordinátorce leží a jak hodně je to zatíží? Nebo je to třeba něco, že oni začnou dělat to klinické hodnocení a pak jsou překvapeni a až potom začínají třeba tuhle práci nebo tuhle část řešit, jestli vlastně ji potřebují, snaží se to zvládnout. Jaký je přístup center, s kterými se setkáváš? Tady jsou takový 2 misky vah. Některé centra jsou tomu nakloněný a chtějí takovouhle podporu a zároveň si to neumí ale představit, že by to financovali. A tady je pak na straně sponzor, aby se trošku jakoby přimluvil a trošku poslal nějaký finance na tady to odvětví nebo tady tu studijní pozici. A myslím si, že to je i přínosný pro toho sponzora nebo pro zadavatele studie. Protože jakmile zadavatel studie zaplatí o pár korun víc, tak bude mít včas zadaný data, všechny data budou v reálném čase, bude se to moct hned vyhodnocovat, nemusí se na něco čekat. Na query nebudou viset 40 dní někde v CERFu a tak dále. Takže si myslím, že tady z toho pohledu si myslím, že je to řešitelný. Jsou pak centra, který si pořád myslí, že všechno zvládnou sami. Nechtějí si pustit do týmu někoho cizího. Bojí se, že to je třeba nastrčený někdo, nějaká osoba, která je přímo od sponzora nastrčená na to, aby to kontrolovala. Ne, takhle to vážně není. My jsme studijní koordinátoři, kteří chceme primárně pomoct tomu centru. Musíme spolupracovat se sponzory, stejně jako to centrum musí spolupracovat se sponzory, ale jsme absolutně externí a jsme tam na tom místě, na té pozici, aby jsme tomu centru pomohli. Jestli můžu říct ještě svoji zkušenost. Měla jsem centrum, kde mě pan doktor, investigátor vůbec nechtěl. Odmítal jakoukoliv spolupráci externí koordinátorky, ale pan monitor na centru byl velmi smutný z toho, jak to centrum funguje. Pan doktor říkal, no my jsme zajetí, už 20 let děláme klinická hodnocení, mám svoji studijní koordinátorku. Pan monitor si prosadil externí koordinátorku. Já jsem tam přijela, pan doktor mi hodil šanony na stůl a odešel. To byla jediná naše interakce mezi náma dvěma. Říkám, dobře, tak já to nějak jako uchopím. Já mu nechci nic předělávat, nechci mu narušovat jeho zajetý režimy, zajetý koleje, nechci mu nahrazovat jeho studijní koordinátorku, ani ty procesy, jaký mají nastavený, když jim vyhovují. Ale něco tam asi očividně nefungovalo. A tak jsem si na svoje bedra převzala jenom query, pomáhání s nějakým zadávání a jenom to, co pan doktor by vlastně byl ochoten na mě přehodit. V zápětí během pár dní byl vyčištěný CERF, nikdy se tam žádná další quéra neudržela díl než 3-4 dny a myslím si, že byl pan doktor velmi spokojený, pan monitor taky, no jenom, že tato spolupráce byla nastavená a financovaná od sponzora jen po dobu 1 roku. Ten rok uplynul, centrum bylo špičkový, všechno fungovalo. Já jsem do toho ani vlastně moc nemusela zasahovat, jenom tak jako zpovzdálí. A po roce měla být ukončená studie. Všichni psali, doktor, monitor, já, že by bylo dobré tu spolupráci prodloužit. Sponzor už ji neprodloužil. A pan doktor z toho byl velmi smutný a jediný jeho e-mail, který mi přišel, bylo, já nevím, co si bez vás teď počnu. Na jednu stranu hrozně ráda slyším, že to takhle fungovalo, že pan doktor to uznal, pochopil a ocenil. Na druhou stranu to ještě více umocňuje tu nutnost toho mít nastavený nějaký systém, aby tohle mohlo fungovat dlouhodobě. Ať už je to nějaké financování nebo domluva s těmi sponzory, mělo by to tam být od začátku nějakým stylem implementováno, aby se nestalo přesně tohle. Možná by mě trochu zajímalo, v jaké fázi nebo jak funguje to centrum dlouhodobě bez tebe, ale to samozřejmě nevím, jestli ty víš nebo jak to vypadá, ale to už se můžeme jenom dohadovat. Zaznělo tam query. Řekla bys mi v jednoduchosti, co jsou query pro posluchače? Query můžou být automaticky vygenerovaný, anebo můžou být zadaný nějakým medical advisorem, můžou být zadaný monitorem a jsou to otázky, dotazy týkající se nějaký zadávání dokumentace do elektronických systémů. Takže pokud vyskočí query, jak to, že ve zdrojové dokumentaci je uveden čas odběru v 9:50 a v eCERFu je v 9:55,
tak to je přesně ta kvéra, která musí být zodpovězena. Ono to vypadá jako maličkost, ale když se zdrojová dokumentace liší s elektronickou, tak to vlastně nekoresponduje a musí to být dodržený. Takže vlastně díky tomu jsou ty kvéry, na který se zodpovídá a udržuje se to v nějakém plynulém chodu. Protože zdrojová dokumentace je ta výchozí, z který je všechno vlastně tvořený potom. Děkuji, že jsi to vysvětlila. No, mě tam k tomu jenom napadá, že to primární je ta bezpečnost pacienta, ale to sekundární, proč se to vlastně všechno dělá, je ta integrita dat, který opravdu musí být naprosto neprůstřelný a všechno musí odpovídat, aby vlastně všechny statistiky, analýzy a vše, co potom probíhá, byly validní a dalo se na nich stavět. Určitě. Statistiky vlastně nevidí do toho, z čeho ty data vychází. Ten má jenom ty čísla a musí s nimi umět pracovat. A když mu ty čísla nesedějí, tak mu pak ani ta statistika nevychází tak, jak by měla. Děkuji za doplnění. Jak se podle tebe změní klinický výzkum v příštích letech? Máš nějakou takovou vidinu? Nebo to, jak vidíš aktuální situaci, tak nějakou predikci? Klinický výzkum, změna klinického výzkumu v příštích letech. Myslím, že, jak už jsem zmínila, přijde víc a víc digitalizace a je to jenom dobře. A doufám, že ty centra začnou stavět profesionální týmy ve smyslu inkorporace studijního koordinátora, studijní sestry, aby někdo je uměl i zastoupit, protože jsme jenom lidi, můžeme být nemocní a tak. Myslím si, že tohle, jak to bude v příštích letech, i záleží na to, jak si bude stát celá Česká republika z pohledu zadavatelů, jestli jsme pro ně lukrativní jako celá republika, jestli nám sem budou posílat ty studie, nebo je radši budou posílat někam víc na západ, na východ. Ale myslím si, že Česká republika je v tomhle velmi dobrá a měla by to ukázat i tomu světu, že prostě my stojíme za to, aby nám sem chodily ty studie. Zmínila jsi, že jsme dobrý, ale že na tom bude záležet. Jsou nějaké věci nebo nějaké body, které jsou v tomhle opravdu signifikantní? Může to být třeba administrativa, regulatory, další věci, něco, co to třeba prodlužuje, něco, co to může zdražovat celý ten proces a tím pádem vlastně ten sponzor raději tu klinickou studii, to klinické hodnocení dá do jiného státu, kde to je rychlejší, jednodušší a ve výsledku levnější? Asi jak to popisuješ, přesně tak. Potřebovali bychom zrychlit ty schvalovací procesy u nás. Mělo by to přesně být tak rychlý, aby jsme byli schopní být konkurenceschopní ostatním státům, kde to rychleji umí fungovat. My máme tady Státní ústav pro kontrolu, který vlastně, myslím si, že je velmi kvalitně postavený, myslím si, že ví, o čem mluví, ale ty časové úseky a tohle by mohly být samozřejmě i z jeho postavení rychlejší. Byla tady studie, která byla schválena pro Českou republiku, nebo schválena. Byla zadavatelem přiznána pro Českou republiku, bylo všechno nastavené na našem centru, kde měla ta studie probíhat. Měla být iniciace během 2 týdnů a najednou SÚKL to zakázal v celé České republice, přitom v Evropě to jelo. To samozřejmě beru jako z druhého pohledu, že ten SÚKL něco dělá, že se na to kouká do detailů, že to je skvělý v tomhle tom ohledu. Ale možná by to taky jako stálo za zvážení, proč to v té Evropě fungovalo a ta studie byla úspěšně dokončena a v té České republice bohužel jsme o ní přišli. Ale to je zase jenom jedna studie z mnoha a myslím si, že tady to je přesně otázka toho, jak rychle dokážou být ty schvalovací procesy, kolik to stojí, kolik vlastně Česká republika si za to bude účtovat jakoby navíc, nebo toho sponzora to bude stát navíc. No. Takže do toho já moc nevidím upřímně, tak doufám, že prostě dokážeme být konkurenceschopní ve všech aspektech a bude to fungovat tak, aby jsme tady mohli být na tom trhu nezastupitelný. Děkuji, že jsi to popsala, děkuji za tvůj názor. K tomu mě napadá, že opravdu to není jenom o tom klinickém hodnocení, jestli tady bude nebo ne. Ono to souvisí potom i s těmi zadavateli, jestli třeba i v České republice zůstanou a jestli budou dál do České republiky proudit i ty jejich investice, protože to je samozřejmě pak otázka, která se dotkne každého i mimo zdravotnictví. Je to vlastně otázka všech. Dobře, tohle
je už něco, co je daleko za zodpovědností a za tím, co se týká koordinátorek, ale jsem ráda, že to tady zaznělo, protože je to i tak velká součást klinického hodnocení a je to, co se mimo jiné také hodně řeší. Já bych ti chtěla hrozně moc poděkovat za dnešek. Děkuji za všechen tvůj vhled, za to, co jsi sem přinesla. Přece jenom pro mě je pozice studijní koordinátorky trošku vzdálená, i když jsem byla dlouho parťákem studijních koordinátorek. A děkuji za všechno, co jsi tu s námi dneska sdílela. Já taky moc děkuju. Děkuju moc za společné setkání a děkuju divákům za to, že budou poslouchat. Toto byla studijní koordinátorka Helena Kratochvílová. Doufám, že jste si dnešní epizodu užili. Byla pro vás přínosná a nyní plně chápete důležitost této klíčové role ve studijním týmu. Budu se na vás těšit u další epizody podcastu Testováno na lidech. Podcastu o klinickém hodnocení jednoduše a lidsky.